Ahoj všichni, já jsem Martin Cimprich a vítám vás na svém kanále Nudné finance. V minulém videu jsem mluvil o dluhopisech a dneska se podíváme na druhý základní způsob investování – akcie. Ale ještě než se do toho pustíme, bych chtěl upozornit na pár věcí. Dolů pod video jsem přidal odkaz o finanční gramotnosti od Ministerstva financí. Najdete tam spoustu užitečných tipů, kalkulaček anebo kontakt, na koho se obrátit ve vašem kraji v případě, že máte finanční potíže. Taky jsem dolů hodil odkaz pro všechny, kteří by chtěli podpořit tenhle kanál. Ale místo, abyste mi posílali peníze na Patreon, budu radši, když podpoříte nadaci Lepší škola pro všechny. Tohle odvětví Člověka v tísni pomáhá žákům i učitelům po celém Česku líp zvládat školu. A já myslím, že to je skvělá věc, protože vzdělání je podle mě ta nejlepší investice. Ten odkaz vás vezme na jejich stránky, kde se můžete dozvědět spoustu dalších informací a samozřejmě taky něco přispět, když budete chtít. A v neposlední řadě jsem taky dolů hodil odkaz, kde se můžete podívat, jak investuju já osobně. Ale o tom budu mluvit víc až někdy jindy. Teď se jdem podívat na ty akcie. Akcie je v podstatě kus papíru, který reprezentuje částečné vlastnictví firmy. Takže když koupíte akcii, tak vlastně kupujete malou část nějaké firmy a s tím i nárok na část jejich budoucích zisků. Ty zisky se k vám můžou dostat v podstatě 3 způsoby. Přes dividendy, přes kapitálový zisk anebo přes obojí. Dividendy jsou peníze, které vám vaše firma vyplácí z toho, co vydělá. Je to tedy váš podíl, jakožto majitele, na profitu dané firmy. A jejich výše záleží na tom, kolik akcií vlastníte. Na rozdíl od dluhopisů je ale výše dividendové výplaty i to, jak často vám firma dividendy vyplácí, nejistá. Záleží to pouze na rozhodnutí firmy a může se to kdykoliv změnit. Kapitálový zisk nastává, když firma, jejíž akcie vlastníte, roste a stává se hodnotnější. Tím roste i cena vaší akcie a když ji budete chtít zpeněžit, můžete ji kdykoliv prodat. První důležitou vlastností akcí je, že jejich majitelé mají až sekundární nárok na peníze svojí firmy. To znamená, že firma musí nejdřív zaplatit všem, kterým dluží, jako například držitelům dluhopisů anebo bankám. A až potom dojde řada na akcionáře. To nezní moc lákavě, ale musíme si uvědomit, že vlastníci dluhopisů sice mají přednost při vybírání svých peněz, ale množství peněz, který dostanou, je omezený na ty zhruba 2 až 3%, na kterých se dohodli. Akcionáři sice přijdou na řadu až jako druhý, ale za to jim náleží úplně všechno ostatní, co ve firmě zbyde. Oh yes. Takže jejich zisky jsou méně jistý, ale můžou být daleko vyšší. Tenhle vztah mezi dluhopisy a akciemi potvrzuje základní finanční poučku, že vyšší risk by měl odpovídat vyššímu možnému zisku. Vlastnění akcií vám taky dává určitou rozhodovací moc ve vaší firmě. Můžete hlasovat o některých firemních rozhodnutích s tím, že váha vašeho hlasu odpovídá počtu akcií, které vlastníte. Můžete volit představenstvo firmy, které následně zastupuje vaše zájmy ve společnosti. A nebo hlasovat o velkých rozhodnutích, jako je sloučení anebo odkoupení jiné firmy. Akcie jsou dlouhodobě nejvýdělečnější z těch základních druhů investic, což, jak jsme si řekli, souvisí se jejich poměrně vysokým rizikem. Pojďme si teď ukázat výkonnost akcií na nějakých reálných číslech. Podle Credit Suisse celosvětové akcie za posledních 120 let vydělaly svým majitelům v průměru 5,2% za rok po inflaci. Tohle číslo mimochodem zahrnuje jak dividendy, tak kapitálové zisky. To znamená, že každá koruna investovaná do akcií v roce 1900 by dnes reálně měla 438krát vyšší hodnotu. Oproti tomu dlouhodobé dluhopisy vynesly svým majitelům během stejné doby pouze 2% za rok po inflaci a krátkodobé dluhopisy dokonce jenom žádná celá 8%. Takže z jedné investované koruny by se za těch 120 let stalo pouze 11 korun pro dlouhodobé dluhopisy a dokonce jenom 2,60 korun
pro krátkodobé dluhopisy. Podle Jeremyho Siegla, který návratnost amerických akcí vystupoval až do roku 1802, jsou zisky z akcí dokonce ještě působivější. Jeho výzkum ukázal, že za 199 let mezi roky 1802 a 2001 americké akcie vynesly svým majitelům v průměru 8,3% za rok v nominální hodnotě. To znamená, že nevzal v potaz inflaci, takže reálná hodnota by byla o něco nižší. Nicméně, 1 koruna investovaná do amerických akcí v roce 1802 by dnes měla hodnotu víc než 8 milionů korun. Stonks. Je samozřejmě pravda, že 120 nebo dokonce 199 let je asi delší časový horizont, než na který investuje většina lidí. Takže nikdo z nás nemůže očekávat, že během svého života uděláme z každé koruny 8 milionů. K čemu jsou tyhle informace ale užitečný? Je ta reálná návratnost akcí mezi 5 a 6% za rok, která ukazuje, jaké zhruba zisky může dlouhodobý investor očekávat i v budoucnosti. Budoucnost je ale zároveň nejistá, takže vám nikdo nemůže zaručit, jaké přesně výnosy z akcí v příštích letech budou. Jako u všech druhů investování, zisk z akcí není ničím zaručen a o peníze můžete dokonce i snadno přijít. Naštěstí ale existují způsoby, jak se dá akciové riziko minimalizovat. 2 hlavní jsou dlouhodobé investování a diverzifikace. Investovat s co nejdelším časovým horizontem je důležitý, protože ceny akcií můžou krátkodobě hodně kolísat. Takže se vám může stát, že zrovna když budete chtít vaše peníze vybrat, tak vaše akcie budou v mínusu. Výzkum ukazuje, že u investování na 3 roky je zhruba 30% šance, že vám akcie vydělají míň než spořící účet v bance. U 5leté investice je ta šance zhruba 25%. A u 10leté investice je šance, že vám akcie vydělají míň než velmi bezpečný účet v bance, zhruba 15%. Takže je vidět, že na čím delší dobu investujete, tím víc se můžete spolehnout na dobrý výnos akcí. Druhý způsob, neboli diverzifikace, znamená, že místo, abyste investovali všechny své peníze do akcí jedné firmy, rozložíte je do různě velkých firem v různých sektorech a v různých zemích. Diverzifikace je hodně důležitá, protože všechny výnosy akcí, o kterých jsme mluvili, platí jenom pro dlouhodobé investice do velkého množství různých firem. Další studie ukázala, že během posledních 30 let bylo za vyšší zisky z akcí oproti bezpečným státním dluhopisům odpovědných pouze 1% těch nejlepších firem. Výkonnosti firem se teda extrémně liší a pokud jste v téhle dané době měli ve svém portfoliu 99% všech firem na světě, ale vynechali jste to jedno nejlepší procento, úplně zbytečně jste se vystavovali akciovému riziku a vydělali jste stejně jako někdo, kdo prostě investoval do těch bezpečných státních dluhopisů. Možná si teď říkáte, že by teda dávalo smysl investovat jenom do toho jednoho nejlepšího procenta firem. Ale problém je, že nikdo nemůže spolehlivě vědět, jaký firmy to budou. Takže jediný zaručený způsob, jak si můžete dlouhodobě zajistit svůj férový podíl ze zisku akcí, je investovat úplně do všech. Akcie je vaše malá část nějaký firmy. Může vám vydělat tím, že vám bude pravidelně posílat peníze, že se cena akcie zvýší, anebo obojím. Akcie jsou riskantnější, ale zároveň výnosnější než dluhopisy. Průměrný reálný zisk z akcí se doteď dlouhodobě pohyboval mezi 5 a 6%. Pokud ale chceme takových výnosů dosáhnout a limitovat riziko spojené s akciemi, musíme investovat s dlouhým časovým horizontem a nesázet všechno na jednu kartu. I tak ale nikdo nemůže vědět, jaký výdělky nám akcie v budoucnu přinesou. Díky za dokoukání dalšího videa. Doufám, že jste se dneska dozvěděli něco nového o akcích a že se vám video líbilo. Pokud jo, budu strašně rád, když mi napíšete komentář, dáte like, odběr, anebo budete video sdílet s někým, koho by mohlo taky zajímat. Jinak se mějte fajn a těším se na vás u dalšího videa.